Zdravím, já jsem Lucie z madrace Next. Pojďme si představit madraci Atlas Flexi. Jedná se o poměrně pružnou, tuhou madraci, kterou budou preferovat lidi, kteří mají rádi tvrdé madrace. Co se týče její maximální nosnosti, je to 135 kg. Tato madrace je oboustranná. Jedna strana je měkčí, druhá strana je tvrdší. Zároveň se můžeme orientovat dle štítků, které na madraci jsou. Prostřední jádro je z ekologické pěny a zároveň má tato madrace 7 anatomických zón. Tato madrace má dvoudílný antialergenní potah, který lze prát v pračce na 60 stupňů. Pojďme si to shrnout. Atlas Flexi madrace je tvrdší madrace, jejíž maximální nosnost je 135 kg. Je na ní záruka 3 roky, má 18 cm výšku a díky ekologickému jádru šetří nejen vaše zdraví, peněženku, ale i planetu.